Už? Tak vás vítám u dalšího tréninkového videa, dneska pojedeme záda a bicák. Ovšem, včera jsme jeli nohy, což je celkem takovej hardcore a... Mišo, nepíš furt těm kundám, ti říkám. Stejně tě žádná nechce, vole. Co? Prostě... Musíš se smířit s tím, že ho máš malýho. Protože mi lezla. Jdem cvičit, pojedeme cvičit. Jinak, co jsem chtěl říct, včera jsme jeli nohy, poměrně náročný trénink. Pokud to sledujete ty tréninky den ode dne, jak vychází, tak jste asi mohli vidět, co jsme cvičili a prostě jednoduše mě strašně bolí hamstringy, takže dneska na záda mrtvolu nepůjdem. A půjdem to nějak podle tady drzého čerta. Tak jdeme na to, pojď, veď mě, veď mě. Tak mě? Jsou špěstí ve tmě, bo. Pičoviny, jdem cvičit. Když se vytahuješ kůr, tak když se vytahuješ kůr, to se říká přímo. Ona teda, že máš prvnetový pér. Já nemám, vole. Nevím, vole. Že jsem ho neviděl. Buď rád, pičo, by se rozsilovala. By se musel stěhovat nikam, pičo. Na druhý kopírem, vole. Normálně, když bys ho viděl, tak bys řekl, pičo, Karle, ty jsi slon. Však ty jsi pičo slon, vole. Ale má hovno. Ale hovno. Ježíš, to zase budou, vole, komentáře. 8 zhybů, ježíš, ty jsi sračka. Ale to je dobrý. Jde ty záda, vole, kundy. Co? Víc než ty. Jsem já 32867 jsem se jim napočítal. To je nějaký modelní tempo. Nová Metallica, vole, nejlepší kurva. A pozor, musím se teda přiznat, Metalliku jsem měl asi 2 dny než vyšla. Ovšem, jsem jeden z mála, který si kupuje originály a už mám předobjednáno, nebo předobjednáno, už mám přijít. Edice pěkně Metalliku. Podpořím mou lásku, podpořím mou lásenku. Jaká je vlastně tvá oblíbená hudba, drzí čerte? Eva Vašek? Vašek a Eva. Vašek a Eva? Tak se můžete podívat na nejlepšího kulturistu na světě, vymrtky. No, já jsem měl odrážet dole od vzduchu, vole. To je můj skill, to je moje super schopnost. To se potom všimněte po třetí prvé, jak umí se odrážet od vzduchu a udělat hýb, vole. Míšo, kurva, furt neměl. Kdybys cvičil tak, jak kecáš, tak už seš Aleš Bejr. Místo toho tady čumíš. Jako blbej vejr. A říkal jsem ti už několikrát, vole, rostou ti vlasy na špatné straně hlavy, vole. To špiču, vole. Kurva. Až budu mít tolik, co mám já, vole, tak ty nevidím, vole. Pičo, tak to nebudu mě snad nikdy, vole. Šmarja. Tak ani ty tam ty vlasy nevidím, vole. A teď si všimněte, jak bude se odrážet od vzduchu, vole. Ale hovno. Ještě, vidíte. Tak už nemůžu, no! Mám takého 30 kg více jak on, kurva. Já. Pojdeme dál? Vezmem tady tohle šmejda. Tak teďka si dáme přitahy na téčku a půjdeme to tady s touhle pičulitou. Tady je naše
Tady je naše Lego, Lukáš Mego. Lukáš, co nám povíš? Tak ano, dozvěděli jste se pár novinek. Ne, je to dobrý kluk, je to dobrý kluk. Poctivej, cvičí. A už hodil kolik? 12, 14 kilo? No? 21 kilo. Samozřejmě je to tím, že má dobrýho trenéra, jako to. Přesně tak, to není pochyb. Ale měl teda jedno období takový špatný, ale jinak se musí nechat, že je to. Ale dlouhý období. A jak je to poctivec, to zase jo. No jo, tak občas se zase můžeš pochválit. Půjď tam najebal teďka, bo. To už tam bylo. To už tam bylo. I co ta nová Metallica, vole, to je bomba. Dobrá, ne? Hej, nejvíc. Ale jak to neví, tak prostě Metallica ta se musí poslechnout víckrát. Já jsem to slyšel po prvé album, po druhé, po třetí a teďka prostě... Tak už to vyšlete po druhé a už doby. Už to začíná líbit. Co? No třeba desítky, pak ještě jednou. Už to dávám, no? Co? Už to mám přidat? Jak chceš, desíčete. Čtyřikrát, protože je to vlastně jediný cvik, kde jedeme s železem, tak jak tomu trošku dáme. Atlas Rise! Jo, když má člověk na piču náladu, cokoliv, Metallica to vždycky zachrání. To je ono, to si čerte. Bolí tě u toho nohy. Nějak píč, ale to je nejvíc. Jo, to stává tu desítku, že? Kam get some. Stoj za piču, za piču! Zaber ho radši, jak chcíš, chuj. Tréninku si nedá pokoj, ten chuj. Táhneme si pásek, ne moc, jenom trošku. Thank you.
To je velmi dobrý. To je akurvát. Co ty máš rýmečku? Zákeřná nemoc. Zákeřná to nemoc. Hlavně prochodný. Přesně tak. Takže vždycky ty mají víc otvorů, víš co? Jinak váno, chlapový, když se uspěl vole jeden, tak... Dáme tu stahování síl. Tak to by šlo, kurva fix. Stále vraží ty tempo, kurva fix. A já posled. Pořádně, tak někdy budeš červený, ale jenom na jahodě. Tak jdeme hrub dál. Potrápíme, rozumíš? Evo. To je ono, to je červé. Ty píš, jo? Počkej. Ty vlastně, jako můj šéf, jako můj nadřízený, dostanu nějaký 13. plat, anebo jinak, koupíš mi PlayStation VR, ty brýle, prosím, za dobře odvedenou práci po roce tady ve fitku. Aha. Co? Kraju, ty jsi dostal 13. když jsi tady dostal 14. Vlastně 14. dokonce. No, takže 13. by ti měl doplatit, pokud ti vede. Tak. Co, Míšo? Tak ty můžu mi zaměstnat. Co? Zaměstnat, no tak jako podle papíru jo, podle papíru jsem jeho vole negr. No. Čo? Jsem pod to dál nohy, vole. Beru to teda jako tichý souhlas. Stojí jenom 12 000 ty brýle. Koupíš nic? Před dvou měsícema. Jo? Jo, před měsícema půl. Ještě nemá? Si jednou odpustíš bordel a... Čuráku, vole. Jednou proženeš kačera doma u počítače, no. Jdeme podrobili a řeším jen tady po srdce. To je fakt. Myslíš, že sám naděláš, že? Já? Já tady to nemůžu říct.
Kecá. Tak pojď naposled, to bude pro první část videa vše, pak ty záda nějak rozjebem, dojebem, ej, raz, dva, tři, ej. A potom dáme rep beto, co říkáš? Takže naposled. Píče, to je hrozně tady, to je popojevané. Tak jo, paní Rové, to je pro první část videa vše, kde jsme ty záda tak nějak načali a v další části se můžete podívat, jak je dojedem, ojebem, ej. Tak jo, takže zase brzy na víno, mějte se.